Já tady zapínám nahrávání. Červená střelka. Takže vás tu vítám. Já bych začal tak nějak trochu netradičně. To, co jsem si teď jako já úplně prvně pro vás připravil, tak tady mám takový hezký úvod, který mě upoutává ve chvílích, kdy se potřebuju tak nějak energeticky uklidnit, tak vám tady pár vět představím. A je to i tak nějak k tomu našemu Skyway projektu, protože je to zakončené i, řeknu, velmi příjemným pojetím. Tak dobrý den, přátelé a kamarádi. Chtěl bych vám tímto představit příběh prastarý, zasutý v dávavách minulých věků. Příběh, který může znít jako pohádka, pohádka, dobrá jen pro ucho dítěte. Ale nemylme se. Poselství v něm skryté promlouvá k nám i přes milníky času. A možná dnes naléhavěji než kdykoliv v minulosti. Tak tedy slyšme. Žil jednou jeden profesor inženýr Anatolij Eduardovič Junický se svou ženou a se svými dětmi. Žilo se jim dobře, protože měli, co k životu potřebovali. A kus lásky navíc. Takže tímto bych vás chtěl, milí přátelé, kamarádi, přivítat do projektu Skyway. A chtěl bych vám o něm říci pár slov, představit ho jak technicky, tak i v rámci těch nových událostí, které teď nás potkávají. A zároveň na konci bych chtěl potom vám představit i tu možnost připojení se do projektu Skyway a zároveň se i zmínit o spolupráci. Takže co je projekt Skyway? Projekt Skyway je nadzemní doprava nebo nadúrovňová doprava a startuje právě nyní. A kam startuje? Startuje už na světový trh pomocí už našeho prvního dopravního projektu, který se odehrává teď ve Spojených Emirátech. Projekt splňuje veškeré dopravní systémy. Tady, jak vidíte, tak máme nákladní, osobní, městskou a dálkovou dopravu. Jak je tady zmíněno, tak ta doprava je tak říkajíc 4 v 1, protože na této pevné estakádě, která je takto pojmenovaná, tak se můžou pohybovat naše moduly, nebo unibusy, nebo unibajky, jak je přesněji a technicky řečeno, nebo i nákladní doprava, Unitrek, se můžou pohybovat na této estakádě jak v jednom směru, tak i v druhém směru. A není možnost, že by se tady tyto systémy potkaly proti sobě, protože jsou mimoúrovňové a používají se na plně automatizovaný provoz. Druhý obrázek, když to tak shrnu, tak je to globální projekt, který splňuje veškerou multifunkční dopravu nové generace. A kdo za tímto technologickým unikátním projektem stojí, tak je Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vědec, vynálezce, generální konstruktér projektu Skyway, řídící pracovník dvou projektů OSN
A prosím vás, teď bych vám jenom řekl, má více jak 150 vynálezů a patentů, a teď mě velmi dobře poslouchejte, v oblasti bioinženýrství, v oblasti elektrotechnického průmyslu, chemického průmyslu, stavebního průmyslu jako stavebních konstrukcí, dopravních systémů a v dalších více jak 10 vzděláních, který pan profesor Junický za ta léta studování a kreslení a zároveň samozřejmě přivedení naší dopravy do reality nabil. Tady, jak vidíte, má více jak 20 knižních monografií, více jak 200 vědeckých prací. Sami zde vidíte, a co má i za různé ocenění. A nominací v projektu Skyway, který se teď prezentuje opravdu, ale opravdu neobvyklým způsobem. Protože to, co už v dnešní době produkuje Skyway společnost, nebo ve zkratce celý holding, který je pojmenovaný jako Global Transport Investment, tak ta produkce těch informací je už obrovská. Takže my se můžeme jenom těšit k tomu, že pokud máme nové klienty, máme jim co ukázat, máme jim hlavně ukázat fakta a realitu. Tady, jak vidíte, má přes více jak 40 diplomů z mezinárodních výstav. Tady je jenom výseč minimálních obrázků. A tady to, o tom se můžu zmínit, protože tohleto bylo uděleno v České republice někdy během června 2017, tuším, kde tato nominace byla udělena jako za inovativní technologie. Jmenuje se to Zlatá triga, zlaté trojspřeží koňské, ale byla udělena v Praze v hotelu, teď nevím, jestli Imperial nebo Continental. Takže takhle jsem vám představil autora technologie, pana profesora inženýra Anatolie Eduardoviče Junického, který 40 let vynalézal nebo produkoval, měl v tom vývoji strunovou kolejnicovou dopravu a v roce 2014 se rozhodl tuto dopravu uvést do reality prostřednictvím takzvaného crowdfundingu nebo crowdinvestingu. Co je naším logem? Naše logo, jak vidíte, je pojmenováno jako Ekoplanet. Jestli vám něco toto logo připomíná, nebo ta naše planeta, tak já to mám v té představě, že to je podle čínských
Mám nahrávání zapnuté. Vítej zpátky. Ahoj, už obraz. Takže já jsem skončil u toho znaku, čínského znaku, kde je Ying a Yang. Takže tam vidíte nahoře, kde je naše doprava, strunová kolejnicová doprava a zelený obrázek, který propojuje v podstatě naši planetu a zvířectvo. A tím naším motem je Buduj Skyway, zachraň planetu. Já sám žiju v té víře už od května 2016, kdy jsem tomuto projektu dal tu vlastně šanci a příležitost, která mě potkala. Takže jsem od této doby podporoval tento projekt a podporuji ho i nadále a i dneska jsem ho podpořil mým vkladem a zároveň i novými investory. Dneska jsme měli velmi úspěšnou schůzku už od rána i po telefonu od 7 hodin, takže lidé v tom vidí, je ta důležitost toho, jak ten projekt představím. To je velmi důležité. A hlavně mít ty otázky v tom, jako jestli tenhle ten projekt těm lidem dává opravdu smysl. Pokud ty lidi to neosloví, tak řeknu opravdu, nemá to nějaký smysl nadále trávit čas s těmito lidmi a jít dál, ale říct to všem. Opravdu říct to všem. Tady, jestli je to dobře alespoň nějak vidět, tak já vezmu si tu červenou střelku. Ale tady bylo to první rozhodnutí pana Junického, kdy se musel projekt rozdělit do 15 etap. A kde je tady nápis jako finanční identifikace celého projektu? A kde tyto stránky jsou i na oficiálních našich stránkách v kanceláři, kde si můžete v dokumentech. Zvuk, ale jo, už je ještě zvuk. Tak kde najdete veškeré dokumenty?
Jestli máme tam Igora z Moskvy, tak jestli tohle to by šlo nějakým způsobem dořešit a vyřešit, že na ten jedinečný link, který má ten dotyčný přidělený, tak vlastně, že se na něj nemůže, aby se na něj nikdo nemohl přihlásit, když už se teda posílají ty linky nebo rozesílají se, tak určitě není dobře pojmenovaný to, jak ty lidi by se měli. No, se nesmí ten link rozesílat. Aha, no, tak dobře, no, tak je to teda lekce i samozřejmě pro mě, že teda v dobré víře, tak aby nás bylo hodně na tomto webináři přihlášeno, no, tak jsme ten samozřejmě link rozeslali. Jo, takže já vím, že v mém mailu bylo něco kolem 80 lidí. Takže a samozřejmě pak jsme to ještě rozesílali přes WhatsApp, Messenger a další aplikace. No, fajn, dobře. Takže tady mám obrázek, který je vykopírován z dokumentů, z našich kabinetů a kanceláří, kde tady vidíte financování našeho ekotechnoparku, kde je napsána částka 300 milionů dolarů, rok 2015 až 2018. To, co samozřejmě mezi tím se stalo, přihodilo, všichni víme a měli bychom to i všichni vědět při těch schůzkách, aby bylo vše v pořádku i informačně. Pak jsou tady různé fáze a etapy, které tady jsou, že od roku 2014, 2015, co by se mělo udělat, i různé měsíce. A je to vydání plánu na výstavbu ekotechnoparku, který ten plán byl vydán v roce 2014. A zároveň i od tohoto roku 2014 probíhá v ruských zemích crowd investing nebo takzvané veřejné shromažďování malých investic do projektu Skyway. Tady je ta realita. Tady vám ukazuju to, co už v dnešní době je v reálu mezi námi, na co si můžeme šáhnout, čím se můžeme i svést a na co se i můžeme i podívat. Takže tady máme dvoumístný unibike, který měl první narozeniny v červenci 2016. Tady máme 48-místný unibus, který měl premiéru v minulém roce. Unicar taky minulý rok. Jinak tyto tři dopravní systémy jsou certifikované. Co je teď v tuto chvíli tou nejžhavější novinkou, tak je Unibus, šestimístný Unibus, takzvaná, řeknu, je to osobní doprava, ale pozor, je to již vysokorychlostní dráha s dosažením rychlosti více jak 500 km za hodinu. Jinak tento Unibus byl představen na největším železniční veletrhu v Berlíně s názvem InnoTrans 2018, kde byl obrovský zájem o naší technologii. Jinak vedle, asi po levé straně, byl vystavena lanovka, opravdu jako lanovka, kabinová lanovka pro rekreační a lyžařskou oblast. A myslím si, že ten stupínek, který měl tento stánek, tak ten stupínek sloužil k tomu, aby se lidé mohli vůbec dostat k fotografování našeho unibusu ze vzdálenosti tak 10-15 metrů. Jinak náš stánek opravdu Skyway Technologies byl v obložení. Co se týče spodního obrázku, tak je to Unitrack, je to nákladní doprava na sypký materiál.
Tady po pravé straně máme bratříčka velkého unikáru. Tady to je trojsekciovaný unikár pro 18 lidí a tady je malý bratříček unikár pro 6 až 8 lidí stojících i sedících. No a tady máme žhavou novinku také, která tady byla představena. Teď je to, jak se říká, ještě nebylo zaschnuté razítko. Je to Univind, který byl spuštěn na super lehké dráze, ne, dá se říct na strunové dráze, před pár dní v našem ekotechno parku. A jinak tady vidíte, že i Skyway je nejen o strunové dopravě, ale je i o dopravě pro handicapované lidi. Toto je pod názvem Unimobil a tady to je speciální vozík, který je přímo konstruovaný, aby mohl vjet z zadní části do Unimobilu, ukotvit se za volantem řidiče a ten mohl vykonávat jakoukoliv práci, třeba když, no, teď jsem se trochu zasekl, jakoukoliv práci, třeba rozvážení pizzy nebo novin, ale je to v podstatě výhoda pro handicapované lidi. Tak jedeme dál. Tak co je tím hlavním pohonem našich modulů nebo unibusů, unibajků? Ta je takzvané motokolo, které má na jedné straně má ocelové kolo ve velikosti 50 až 70 cm, na druhé straně máte třmenovou brzdu, stejně tak, jako vidíte u osobních automobilů. Tady vidíte strunové ocelové kolejnice, na kterých se vlastně pohybují naše moduly nebo unibusy, unibajky s motokolem. Zároveň toto šasí má i bezpečnostní prvky proti vykolejení. Tady dole vpravo máte webové stránky, které, jak já jsem si zjistil, tak fungují už přes 8 let a kde se dozvíte všechno kompletní informace o dopravě, o nadcházejících událostech, o novinkách a i vlastně o dalších vizích a myšlenkách profesora Junického. Tady se dočtete kompletně všechno. Tady vidíte samotného pana inženýra Junického. Nějaký vás zdravím, teď mi nabíhá prezentace. Zapíná mi kameru. Nebudu se ibat se z kabinet.
To mi, Igore, budete muset nějak vysvětlit, to přes kabinet. Jestli jste mě, Igore, slyšel, tak to mě budete muset nějak potom vysvětlit, jak přes kabinet se přihlásit. Tady, jak jsem se zmínil, tak tady vidíte vlastně v našem technologickém závodu v Minsku našeho profesora, pana inženýra Junického, který vysvětluje svoji technologii našemu moderátorovi Michalu Kiričenkovovi, který je už, řeknu, takovým skalním příznivcem a moderátorem naší Skyway technologie navenek a vůbec pro celou veřejnost. Myslím si, že umí několik zahraničních jazyků a je to úžasný člověk a úžasně zapálený k tomu a myslím si, že má i lidské a upřímné srdce k tomu se spojit, řeknu, s normálními, obyčejnými lidmi a vysvětlit jim opravdu důkladně Skyway technologii při jakékoliv příležitosti. Ale tak, abych se vrátil i k technologii. Tady vidíte, že ocelové kolo nebo motokolo nebo rotor, který se pohybuje po kolejnici, tak má koeficient tření 99%. Tam ty malé promile nebudu zmiňovat. Je to v podstatě minimální náklad na spotřebu celé energie, na přesun vlastně našich modulů na těch kolejnicových strukturách, systémech, protože tady, jak vidíte, tak ještě následující obrázek je, si myslím, že výstižnější, že při 150 km rychlosti, při obsažení třech pasažérů a na vzdálenosti 100 km, tak náš stroj spotřebuje při přepisu jakéhokoliv adekvátního paliva, to znamená benzínu nebo nafty, tak spotřebuje 0,35 litrů na 100 km. To znamená, že my samozřejmě využíváme ty obnovitelné zdroje, jako jsou větrné turbíny a solární panely, takže samozřejmě my spotřebováváme tuto elektrickou energii. Ano, tak tady jsem se v tomto následujícím obrázku jsem se právě k tomu chtěl vrátit, že tady, jak vidíte, spalovací nebo dieselový motor při stejných technických parametrech a provozech spotřebuje 8,5 litrů na 100 km, což sami tady vidíte, je to 25krát víc spotřebované energie a zároveň samozřejmě i fosilních paliv, které nám proudí do ovzduší a oxid uhličitý, který ani nevíme, že dýcháme, tak tohle to všechno nám samozřejmě proudí do atmosféry. A tady vidíte náš systém, který spotřebovává minimální spotřebu elektrické energie v přepočtu na jakékoliv adekvátní palivo. Tady jsem i dal záběry z Ekotechnoparku, respektive z druhého ročníku Ekofestivalu, který proběhl 1.7.2017. Prosím vás pěkně, černá obrazovka je 10vteřinový přenos z mého mobilního telefonu, kde já nahrávám pohybující se Unibus 14 místní po polopružné dopravě, ale tady moc videa nejdou, což jsem dostal informaci, jestli budu průkopníkem toho, že ty videa já tady nějak spustím, tak třeba to bude další plus při mém druhém webináři. Tady vidíte ten Unibus, kde byl k nahlédnutí pouze na tom druhém ročníku Ekofestivalu. Tady vidíte, že Ekotechnopark je vybaven větrnými turbíny a solárními panely. Tady to je už taková polovybudovaná nákladní trasa.
která v dnešní době návrat, návrat, návrat. Tak teď ještě zapínám kameru. Kamera, kamera, kamera. No, teď teda nevím. Jo, dobrý, nahrávání stále zapnuté. Alespoň to nemusím stále zapínat, protože při návratu teda do webináře je to stále zapnuté. Tady máme polopružný systém a tadyhle zde je vidět pružný systém kolejnicové dopravy, který tady je stožár o výšce 15 metrů a mezi sloupy je 400 metrů bez podpěry. Jinak to, co vám teď v tuto chvíli říkám, je realita. To, co my už fyzicky jako investoři jsme samozřejmě se byli podívat, v Ekotechnoparku jsme byli už po druhé v roce 2018 v srpnu. S těmito vozy už jsme se i svezli. Bylo na Ecofestu 2018, tak bylo cirka asi 6 000 investorů, kteří se byli, mohli se svést s naším dopravním systémem. Takže to máme tak. Jak jsem se již na začátku zmínil, řešíme komplexní dopravu. Máme městskou dopravu, Univind, Unibike, pohybující se v městě, v předměstí, a ve městech rychlost našich modulů by měla být kolem 150 km za hodinu a kapacitně, nemáme zde zmíněno, ale kapacitně by třeba bylo 100 osob ve dvoumístném Unibike třeba nebo ve dvoumístném Univindu, tak by ta kapacita měla být od 100 osob za hodinu. Ale samozřejmě každý projekt je jedinečný a propočty, kolik bude potřebných našich modulů v určité oblasti, tak vždycky bude přesně propočítáno na danou oblast. Máme nákladní dopravu Unitrack, která přepravuje veškerý sypký materiál, kapaliny, potraviny. V naše moduly jsou klimatizované, takže všechno plní požadavky podle klasických norem, co musí splňovat, ať už třeba dálková doprava, nákladní doprava. Všechno to je teď v tuto chvíli v té legislativní rovině a vlastně vytváříme tyto propagační materiály právě pro prodej zákazníkům, tak aby jsme
věděli, co a kam může přijít, co se kde může implementovat. Další vysokorychlostní dráha. Ta vysokorychlostní dráha je plánem, že se bude certifikovat teď v roce 2019 a jak jsem na začátku vám ukázal, vlastně první prototyp vysokorychlostní dráhy, tak tento unibus bude právě na pevné estakádě, bude spuštěn a bude vlastně certifikován na tu 500-kilometrovou rychlost za hodinu. Naše doprava univerzální, rychlá, spolehlivá, bezpečná, komfortní, nezávislá na klimatických podmínkách. To bych chtěl právě teď v tuto chvíli i vyzdvihnout, protože teď v tuto dobu, teď v této chvíli, věřím tomu, že i teď v této chvíli se staví ve Spojených Emirátech nějaký ten základ, nějaký ten beton k tomu, aby jsme právě v této nejtěžší klimatické zemi ukázali, že Skyway strunová technologie funguje. Tady pro představu vidíte, jak se dají řešit zácpy. Tady, jak se úplně jednoduše dá třeba přes centrum města použít naše doprava. Tady dole vidíte, jestli to jsou klokani nebo srnky, netuším, ale samozřejmě nebudujeme ty velké násypy, nejezdí tady žádné nákladáky, aby tady se vybudovaly nějaké obrovské dopravní systémy. Pro nás stačí sloupy v různém rozpětí od 25 metrů a myslím, že tam je i někde obrázek, který vám ukáže 5-kilometrovou vzdálenost mezi sloupy, samozřejmě s použitím lanových systémů. Nákladní doprava, tak tady vidíte, že v podstatě během pár vteřin může být vysypáno několik desítek tun přepravního materiálu. Já jsem se chtěl dneska vejít do 3/4 hodiny, ale s těma přestávkama, s těma výpadkama, to teda fakt netuším, jak dlouho mi to bude trvat. Budu dělat maximum, abych byl jednoduchý a stručný. Sociální důsledky naší dopravy. Co si můžeme přát v tom, aby jsme zkrátili čas mezi zaměstnáním a naší relaxací, pohodou, vybudovaným domem, který jsme si vysnili někde o pár desítek kilometrů dál, tak z toho zaměstnání budu za pár minut naší dopravou zase doma, můžu sekat trávu, nebo dát králíkům, nebo jít se psem na procházku, nebo se ženou jet na výlet. Ale tady to je obrovská úspora času. Co se týče ekologických důsledků, tak to bychom si měli každej v této dopravě opravdu uvědomit a popřemýšlet na tom, že co nám naše ekologická doprava přináší. Snížení znečištění životního prostředí. A teď, když to tady vyjmenuju, nemáme ty násypy, výkopy, nezabíráme žádnou půdu, potřebujeme jenom pár desítek metrů na výstavbu našich sloupů a na položení vlastně naší strunové dopravy. Nulové emise. Nulové emise. Nemáme výfuky. Nemáme spalovací motor, nemáme soli. Proč bychom sypali, kde bychom co sypali, když nemáme pneumatiky a máme ocelové kola? Nemáme vůbec vysoké napětí nebo nějaké elektromagnetické pole, které bychom kolem naší trati vyvíjeli. Volná migrace zvířat. Průtok podzemních a povrchových vod, nedrtíme to, nerušíme to, nemusíme nic nikde. Samozřejmě, pokud se udělá geologický průzkum v bažinách, máme tam obrovský prostor vlastně ty sloupy rozšířit,
a nebo dát v nějakém menším rozpětí. No a co? Já bych řekl, že tady jako ta nízká spotřeba paliva, no dobře, jestli tam nějaký ten malý agregát má být zabudovaný do našeho modulu, dobře, bude třeba na, v rámci bezpečnosti, bude to na použití, ale k čemu se zaobírá, řeknu, nebo vcházet do technologických niancí a detailů, když sami vidíme, my už teď v té realitě, že naše systémy fungují. Máme na to ekotechnopark. Stejně tak jako Škoda Mladá Boleslav, Volkswagen, koncern Seat. Máme polygon, máme testovací dráhu a my máme svůj vlastní vybudovaný polygon, prezentační polygon, prodejní polygon, v podstatě je to i muzejní polygon, protože tam je vystavena kompletně celá historie Skyway technologie. Takže musí se to někde. A to už je ta realita. To už je to, na co my si můžeme šahnout. Pro mě velmi významný bylo to, že pan Junický navštívil jeho svátost pana Dalajlámu v oblasti Indie, kde žije. Jinak je známo, že pan Dalajláma má velmi úzký vztah k novým technologiím, takže tato schůzka byla velmi plodná a posvěcení naší dopravy jeho svátostí. Věřím v to, že to má velmi energetický přínos pro nás lidi, pro planetu a proto, že cítí jeho svátost z pana profesora Junického taky obrovskou víru a sílu v úspěch a vůbec k jeho změně a pohledu na naší planetu a i tím, že chce změnit to naše ovzduší a i to žití na naší planetě. Takže to asi tak jak za mě. Jenom výtažek z toho, že na výstavě v Moskvě, v Rusku, kde jsem vypíchnul, řeknu opravdu jenom jednu jedinou výstavu, ale bylo jich už stovky výstav a veletrhů, kde jsme představili naši reálnou dopravu. Tady vidíte Unicar trojsekciovaný, který ještě nebyl ani certifikovaný, ale už po těch výstavách ho prezentujeme. Jak říkám, stovky výstav, kde jsme představili naši dopravu. A to už není malé číslo. Není to malé číslo. Jedna z licencí nebo certifikátů, která byla udělena v únoru 2018 mezinárodním společností, která sdružuje veřejné dopravy. Když vejdete do jakékoliv společnosti, velké společnosti, tak při vstupu, při hlavním vchodu máte, že tato společnost splňuje tyto podmínky nebo různé bezpečnostní zázemí nebo i třeba prostě při vstupu do jakéhokoliv podniku, tak tyto podniky se prezentují těmito certifikáty a licencemi tak, aby ten zákazník věděl, tyjo, tak tady bacha, tady už mají, tady už asi vědí, co teda jako ta společnost, nebo čím musí procházet a vlastně čím se mají jakoby prezentovat. Takže pozor, tato společnost je největší mezinárodní organizací. Je to tato společnost UITP,
Má více jak 1400 dopravních společností a výzkumných organizací, které působí v 96 zemích světa. Je to málo, že máme tento certifikát a zrovna Skyway Technologies? A teď pozor. Skládá se z více než 18 000 profesionálů v odvětví dopravy, organizací, které pomáhají účastníkům navázat obchodní kontakty s průmyslovými společnostmi. Já to zkrátím. Myslíte, že to je málo, tenhle ten certifikát? Myslíte si, že společnost Skyway tak jako jen tak si nechává udělovat certifikáty pro svoji nějakou jenom jakoby oblaženost, že ne, to jsou profesionálové. Skyway a jeho zaměstnanci, pan profesor Junický ví, koho tam má, ví, koho si tam přijímá a ví, co potřebuje na to, aby naše doprava spatřila světlo světa. Takže to je jeden z certifikátů. Další certifikát, který byl udělen teď 28. ledna 2019, je to certifikát v rámci bezpečnosti a práci v podstatě jako bylo uvnitř podniku. Ale jinak tato společnost, pozor, tato společnost pomáhá organizacím řídit aktivně rizika a vytváří důvěru v podnikatelské sféře vůči světovému trhu. Samozřejmě utváří i udržitelnost a důvěru na světovém trhu. A pozor, čtěte velmi pozorně, tato společnost pomáhá jako Coca-Cola, Samsungu, McDonaldu, Amazonu, HP, IT prostoru třeba. No a Johnson Controls je tady nedaleko od Mladé Boleslavy. Jako společnost, alespoň co já vím, tak Johnson Controls se zaobírá výrobou baterií a sedaček nebo kompaktních sedaček do automobilů. Tak je to málo? Myslíte si, že tento certifikát jako jen tak uděluje tyto společnosti, že se někde setkáme, potkáme v kavárně a pan zástupce od pana Junického řekne, hele, my tady máme nějakou technologii, my bychom potřebovali nějaký certifikát, co ty na to, nějak, jo, ne? Já jsem přesvědčený o tom, že uvnitř Skyway jsou profesionálové a my je můžeme pouze tímto a našimi aktivitami, webináři, schůzkami můžeme naši společnost jenom podporovat, ale už s jenom tím kladným pohledem na tu realitu. Tento obrázek mě obrovsky upoutal. V roce 1914 moskevský malíř jménem Eymen tak namaloval Moskvu budoucnosti. Tady vidíte nějakou strunovou dopravu, možná. Tady vidíte, že strunová doprava prochází budovou. Tady je možná nějaké, jako nějaký takový dopravní pták nebo letadlo. Ale nicméně ta Moskva je budoucnost 2114. No, ale panu Junickému se to podařilo předběhnout o 100 let dopředu. Takže máme 2014, v podstatě 2019 a naše doprava již už se vznáší nad budovami i skrze budov nám také jezdí. Co je další takovou myšlenkou a realitou pana inženýra Junického, tak je výstavba ekodomů. Ekodomy jsou s maximálním využitím vlastně přírodních zdrojů a tak, jak se vlastně pozemek se upravuje na výstavbu těchto domů,
tak trávník se zvedá do střešního prostoru a tady, jak vidíte, tak může být osazen jakýmikoliv keři, stromy nebo plodnými nějakými keři nebo nějakými záhonky. Tady i po stranách nebo na rozích můžou a jsou umístěny speciální měřící přístroje, právě měřící klima uvnitř tohoto ekodomu. Jinak řeknu prototyp ekodomu je vystaven také v našem ekotechnoparku a staví se tam i další domy v ekotechnoparku a jestli mám tu správnou informaci, tak se i staví ve Spojených Emirátech. Nějaký ten ekodům právě pro test a vyzkoušení toho, že v tomto domě je utržitelná hodnota teplotní kolem tak 23-25 stupňů i v těch nejtěžších klimatických emirátských podmínkách, kde se pohybuje teplota 45-50 stupňů. A já se jenom možná i optám i takhle. Já bych třeba v tomto domě velice rád bydlel. Mám velkou zahradu, takže mám možnost i tento ekodům si tady postavit. A myslím si, že i co se týče globálního oteplování, že tento dům bude brzy využitelný. Jinak to je. Tyto ekodomy jsou pod značkou Skyway nebo pod obchodní značkou Skyway. Je to jeden z dalších projektů pana Junického, na který on má vlastně patent na výrobu humusu a zároveň konstrukční prvky jsou také použity z nejmodernějších technologií tak, aby byly bezpečné k životnímu prostředí. Já když jsem se připojil, tak bylo kolem května 2016, tak bylo něco kolem 200 zaměstnanců. V nynější době máme přibližně něco kolem 1000 odborných konstruktérů, designérů, odborníků samozřejmě i na údržbu našich unibajků a zároveň samozřejmě i na provoz ekotechnoparku, protože ekotechnopark je právě tím výzkumným, tou výzkumnou oblastí pro další rozvíjení naší dopravy v budoucnosti. Takže cokoliv ze Skyway společnosti se vytvoří, tak zde v ekotechnoparku se bude zkoušet a bude se homologovat nebo certifikovat. Z mé zkušenosti, tak Škoda Vývoj v Mladé Boleslavi má 1500 zaměstnanců pro vývoj. A my už máme 1000 zaměstnanců pro vývoj naší strunové technologie. Tady vidíte náš technologický závod v Minsku. Tady je vstupní budova, která je tady v tomto průčelí. Tady vedle se staví další technologický výrobní prostor pro naše systémy a jinak my jsme tuto budovu navštívili minulý rok 4.8. na třetím ekofestivalu v Minsku, kde jsme se rozhodli, že se pojedeme podívat právě, kde naše firma sídlí. Protože vždycky to bylo v takovém tom závoji toho, že adresy
neexistují a že si různí klienti na Google vyhledávají ty adresy a že to je někde v poli a tak dále. Takže tady vidíte to fyzično. Jak říkám, my jsme tam fyzicky byli. Myslím si, že to je následující slide, kde jsme. Ano, tady je naše skupina, kde pět aut vystoupilo před budovou a vrátník na nás jist čekal, protože my jsme nejdříve navštívili kancelář taky neohlášení, tak jsme navštívili kancelář manželky pana Junického, Naděždy Kosarevy. Myslím si, že někteří účastníci tady na webináři právě jsou. Takže pro nás to bylo velmi příjemné překvapení. To, nějak tak v fázi. Nahrávání je zapnutý, teď mi nabíhá prezentace. Bych měl být zpátky. Je v této budově.
No, jestli teď mě zase tak nějak slyšíte, tak jsem zapnul nejdřív mikrofon, teď zapínám Tak jestli to, tak ahoj, zase jsem zpět. Udivuje mě to, že pokud by se ještě někdo teda přihlašoval teď ve 3/4 nebo ve 4/10, znova teda jako na můj link, no tak uvidíme. Takže v této budově sedí jak manželka pana Junického, Nadežda Kosareva, tak tady sedí i pan Junický. Je to v centru města Minsku. Tady vidíte další budovu, kde sedí designéři a inženýři. Tento obrázek je i starší, ale dal jsem ho sem záměrně, protože samozřejmě Spojené Emiráty v dnešní době nám právě pomáhají No mám tam z 24 slajdů z 29. V podstatě tam mám teď danou tu nejposlednější a nejaktuálnější a nejžhavější zprávu, která je vidno i samozřejmě v našich kabinetech, ale možná, že i někteří to nezaznamenali. Je to, že jsem tady Jak už naběhnul, kamera taky. Takže tou vlastně představou a výhodou naší dopravy a představení vlastně pana Junického Spojeným Emirátům a těm nejhlavnějším osobám, tak tady je výčet těch nejpozitivnějších věcí, které Spojené Emiráty oslovilo. A myslím se, že i v tomhle tom je právě pro ně to nejžhavější polínko v ohni, ta rychlá návratnost. Na dalším slajdu to je právě teď ta nejžhavější novinka, kde proběhl teď světový summit vlády v Dubaji,
kde bylo pozváno. A teď tady, jak sami vidíte, byli zástupci ze 140 zemí, kde z mezinárodních organizací, který tento summit navštívilo. A jinak tohle to je hodně zajímavá budova. Mě to zaujalo a já jsem se i sám na to podíval na YouTube videu. Podívejte se schválně na největší stavby světa. A tato jedinečná stavba, která se postavila v Dubaji a byla zprovozněna v roce 2010, tuším, že po 5 letech, tak si toto video o Burj Khalifě, této nejvyšší budově světa, tak se na to podívejte ze zajímavosti. Já si myslím, že vám spousty věcí docvakne, dojde o tom, že postavení této budovy, co všechno znamenalo a čím ta budova si procházela a čím ten stavební inženýr z Ameriky, čím vším musel projít. Je to hodně zajímavý video na 45 minut. Věnujte tomu ten čas. Věnujte, protože to, co nás propojuje s naší technologií, tak to je úsilí, víra, trpělivost, postoj, rozhodnutí a víra v úspěch. Tady bych vám jenom přečetl v podstatě věci, které si můžete i vy sami přečíst ve vašich kabinetech, ale sami přenášeli nejregionálnější média v Dubaji, takže je to opět další krok a úspěch k tomu, aby se naše doprava spatřila světlo světa. Tady vidíte sami. Opět, já možná, takhle ta poslední věta. Připomeňme si, že v tomto roce bude ministerstvo dopravy v Dubaji, které podpořilo projekt Skyway, mít k dispozici 19% z rozpočtu města. Je to málo 19%? Já věřím, že ne. A jinak tento obrázek vypovídá o tom, že předseda vlády a viceprezident Spojených arabských emirátů, šejk, se svým synem přišli ocenit Unibike a Unicar. Co víc si přát? To je právě o té vizi, o té myšlence pana Jemnického, který chce ozelenit nejtěžší oblasti nebo nejklimatičtější, nejobtížnější oblasti v našich kontinentů, kde strunová doprava bude splňovat jako průmyslovou zónu a lidé, kteří budou bydlet v těchto ekodomech, tak budou mít docházecí vzdálenost něco kolem 25 minut. A takhle je v podstatě takhle je jenom se vytváří budoucnost, vytváří se jenom další technologie k tomu, aby jsme naše další generace, aby v podstatě mohli žít v jiných klimatických zónách, v bezpečných klimatických zónách a hlavně s využitím obnovitelných zdrojů a zároveň samozřejmě, aby jsme mohli bydlet v čistém prostředí. Takže je to jenom návrat k přírodě a tou naší strunovou dopravou se k tomu můžeme velmi lehce, velmi snadno a velmi v krátké budoucnosti dostat. Za kým jiným stát než za panem profesorem inženýrem Junickým.
Já jsem se rozhodl během hodiny, že tato doprava mě nějakým způsobem osloví. V květnu 2016 večer mezi 9. a 10. hodinou mě navštívil kamarád a na stole přede mnou ležela šance, příležitost. A já ji během hodiny využil. Věřte nebo nevěřte, já měl i obnos něco kolem pohybující se asi 130 tisíc a já jsem i během hodiny zainvestoval. To bylo mé rozhodnutí, můj postoj k tomu, že mě ta technologie nějak oslovila. Já jsem možná extrém, ale jsou i menšina i lidí, kteří opravdu řeknu, se rozhodli během pár minut. Ale je jich opravdu málo. Já se vracím k lidem, které jsem zaregistroval před 2 lety, před rokem a musím říct, že ještě stále odvolávají, ještě prostě stále nevěří. Ale já jsem to rozhodnutí udělal, protože jenom když jsem si vyslechl toho, co je to za pana inženýra, jaká to je osobnost, co za ním všechno bylo vytvořeno do roku 2016, tak já jsem si řekl, ano, tak já za tímhle s tím člověkem budu stát. Jeho cesty jsou také, nejsou moc hedvábné, stejně tak jako i moje cesta ve Skyway není zcela hedvábná, ale dokážu se s tím srovnat, vyrovnat a s pozitivním přístupem jít za lidmi a ukázat jim tu šanci a příležitost, stejně tak, jako byla daná mně. Takže za tímhle s tím člověkem věřím, že je obrovská jistota stát a jenom s trpělivostí vyčkat a počkat na to, až pan Junický odmávne ten startovací praporek ve Spojených Emirátech a ukáže tu první jízdenku pro veřejnost, aby se touto dopravou svezla. Tímto já bych ukončil takovou tu základní prezentaci Skyway společnosti, co je, kdo za ní stojí, kdo ji vytváří. A velmi krátce bych tady ukázal možnost v podstatě investování do projektu a zároveň i dal tu možnost spolupráce s naší společností Skyway Capital. My naši společnost můžeme podpořit morálně, ale můžeme ji podpořit i finančně. Společnost má takzvané investiční balíky. Pohybujeme se teď v tuto chvíli z 15 etap. Se pohybujeme ve 13. etapě. My jsme se připojili na konci 6. etapy a to veškeré materiály byly pouze na stole. Jenom na stole. Myšlenka a vize. Teď, v tuto chvíli, to, co jsem vám já odprezentoval, je realita, skutečnost, fakta. A pokud si budete samozřejmě chtít jít zjišťovat informace o Skyway společnosti, tak určitě běžte za odborníky, za profesionály, za námi běžte. Protože když vám praskne voda v domě, půjdete za malířem nebo půjdete za instalatérem? To je stejná věc i s naší společností. To jsem tak jako jenom odbočil, ale myslím si, že to je taková důležitá vsuvka na to, že jsme ovlivňováni
vnějškem a jít skutečně za kovářem a ne za kovářičkem je velmi velká odvaha to, aby jsme si zjistili ty správné informace. Takže máme tady investiční balíky, jsou v různých provedeních, v různé cenové relaci. Tady je právě třeba podle velmi úspěšné výstavě Innotrans Berlín 2016, tak byl vytvořen tento investiční balíček, který obsahuje něco kolem asi 150 tisíc podílů. A jinak máme podíly. V dnešní době jsou nabízeny podíly společnosti GTI, Global Transport Investment, a jsou to emitované, uzavřené podíly startupové společnosti, které jsou zálohou na budoucí akcie. Jedni z dalších balíčků tak jsou investiční balíčky prémiové pro velké obchodníky, které začínají tady vidíte na 25 tisících dolarech, ale ten dotyčný nebo ta společnost nebo právnická společnost získá 1 milion 575 podílů. Pak je tady 50 tisícový balíček, 100 tisícový balíček a 150 tisícový balíček. Další balíčky jsou pohybující se od 5 000 dolarů, ale v tomto balíčku můžete získat 260 tisíc podílů se slevou. Tady vidíte, že je tady sleva, 52 násobná sleva od toho, co vlastně my máme výměnou za naše investice, tak máme výměnou konvertabilní smlouvu, kterou podepisujeme elektronicky přes naše kabinety, a kde je psáno, že společnost bude splňovat podmínku pro akcionáře, pro spoluvlastníky této technologie, kdy bude podíl na otevřeném trhu 1:1. Tak jestli si můžete tak nějak představit, že si za 5 000 dolarů získáte 260 tisíc podílů a 1:1, tak si myslím, že můžete si velice lehce spočítat hodnotu tohoto balíku. A ještě velká a obrovská možnost a vlastně výhoda, jaká je, tak tady vidíte, že tyto balíky si můžete rozdělit na 10 měsíců. To je, řeknu, taková ta větší možnost pro podnikatele a obchodníky. A pak tu máme samozřejmě i lidové investování, protože my jsme lidové investování do tohoto projektu, kde můžeme investovat do investičního balíčku od 250 dolarů a opět můžeme tuto částku rozdělit na 10 měsíců. Říkám to velmi zkráceně, já věřím tomu, že aktivní lidé, kteří doporučují a nabízejí naši společnost dál a doporučují, tak velmi dobře znají tyto investiční balíky. A kdyby úplně byli lidé bez, řeknu, jakýchkoliv představ, a přesto by teda měli nebo měli takovou tu jenom ze zajímavosti, že by chtěli teda do společnosti investovat, tak jsou tady zde investiční balíčky bez splátek a tady, jak vidíte, tak je tady začínající cena od 15 dolarů.
Já věřím tomu, že teď už největším rizikem, které my můžeme v našem postoji a v našem rozhodnutí udělat, je to, že neuděláme vůbec nic. To je největší riziko. Protože to, co my jsme ušli za 3-4 roky, to jsou obrovský kroky a 15 dolarů věnovat do společnosti no ale i tací jsou. Jaký máme garance? Společnost byla ohodnocena nezávislými třemi společnostmi, tuším, že z Anglie, že duševní vlastnictví pana Junického je 400 miliard dolarů. Z těchto 400 miliard dolarů vlastně byly vystaveny privilegované nebo nepre. Teď jsem se trošku zasekl, ale dobře, tak byly vystaveny podíly v určité množství a vlastně ty teď získáváme. Stáváte se přes klientskou smlouvu, se stáváte i s investorem společnosti. Společnost, která se stará o naše podíly, tak je Euro-Asian Railway Cable System Holding Limited, která právě v této klientské smlouvě, kde se píše, že nominální hodnota je, tady, jak to vidíte, je 1 dolar. Dostáváte se do registru vlastníků podílů této společnosti, která je pod britským právem a měli bychom vědět a každému říkat, že pro britské právo a pro investory je v této oblasti investice vlastně ta nejpříjemnější a nejbezpečnější už kvůli zdanění a různým dalším, řeknu, výhodám. Jinak podle britského práva společnosti, které vstupují na trh, tak je, řeknu, registrováno pod britským pravem více než 60% společností, které chtějí vstoupit na světový trh nebo na jakýkoliv trh. Uzavíráme kupně-prodejní smlouvu. Jsme právoplatným vlastníkem podílu, máme tam i dědické právo v této společnosti, nebo přecházejí dědické práva. Co se týče, klient má i právo žádat o vrácení peněz z účtu, které v momentě žádosti nejsou zúčtovány za platby. Pozor, jakmile si vyberete jakýkoliv z předcházejících investičních balíčků, už se stáváte právoplatným majitelem, spoluvlastníkem této technologie a je opravdu velmi obtížné tuto smlouvu vypovídat. Ale k čemu ji vypovídat? Myslím si, že každý jsme v nějakém době stáří a myslím si, že takto uložené peníze třeba na důchod nebo na studování mé dcery na vysoké škole nebo na obstarání si mých starých rodičů, kteří nevíme, jestli v 80 letech nebo v 90 letech budou fyzicky a mentálně na tom tak, že budou soběstační, tak myslím si, že zajištění si budoucnosti přes tuto technologii je již velmi dobrou investicí, reálnou a bezpečnou pro další budoucnost našich lidí. V krátkosti. Akcie Google nemám. Apple nemám,
mám Dell, ale ten na světovém trhu má 89-dolarovou cenu akcie. Ale nemám. Apple tuším, že má něco kolem 200. Alibaba. Jsou to obrovské, gigantické společnosti, které vstupovaly na trh také. Ale nemám, neměl jsem tu možnost a nikdo mi o té možnosti neřekl, že se mohu připojit těmto společnostem. Co nám společnost nabízí? Máme tři možnosti. Stáváme se akcionářem společnosti právě při podepsání konvertibilní smlouvy. Zároveň se můžeme stát i věřitelem této společnosti, kde poskytneme půjčku této společnosti a společnost nám ji po 3 letech vrátí s určitým procentuálním zhodnocením. A zároveň máme i třetí možnost investování do adresních projektů, které již v nemalé míře existují. Naše společnost Skyway Capital připravuje určité podmínky obchodní, aby jsme se my, jako stávající investoři nebo noví klienti, mohli propojit s těmito adresnými projekty. A jedna z mých myšlenek společně s mojí Dášou, respektive teda s Dáša měla tuto myšlenku, tak jsme Skyway společnost propojili, řeknu, se třemi možnostmi, jak si můžeme zajistit život bez hypotéky. Tak je to samozřejmě ale naše rozhodnutí, které jsou z našeho pohledu jsou přímo závislí i na našich finančních možnostech a jistotách. Co můžeme udělat? V dnešní době si můžeme zajistit náklady na vysokou školu, buď ušetřením rodinných úspor, nebo můžeme i využít nějaké komerční spoření, jako je stavebko nebo termínové vklady. Samozřejmě jsou i v dnešní době, že jsou půjčky na studia, na zahraniční studia, pak jsou to i samozřejmě zajištění mladých lidí, kteří si pořizují hypotéky na bydlení. A nebo to, co řeknu, v našich školách a náš systém nedává v možnostech pro, řeknu, pro pracující lid, tak můžeme využít nějaké finanční projekty, produkty, technologie, které mají už určité garance. Máme tady příklad, kdy zajištění studia v porovnání stavebního spoření a vkladu do Skyway. Máme stavební spoření, dáváme tam po dobu 6 let nebo vložíme 24 tisíc a zhodnocení po 6 letech máme 26 400. Myslím si, že pokrytí studia na vysoké škole není asi možné uskutečnit. Máme tady ale možnost a investici do Skyway, kde máme investiční možnost 24 tisíc, kterou si můžeme ještě i rozdělit na 10 splátek. Po 6 letech, pokud to necháme pouze opravdu jenom na té studia, tak jak konvertibilní smlouva nám říká, že to je 1:1, tak v podstatě si kupujete podíly této společnosti, které budou 1:1. Myslím si, že tato částka na zajištění mé dcery na studiu na vysoké škole po 5 letech si myslím hravě pokryje. Co se týče příkladu porovnání startu do života, tak máme tady stavební spoření. Dáte tam měsíční splátky po dobu 6 let, tak dáte
120 tisíc a v podstatě po 6 letech tam máte naspořenou částku 133 tisíc. Pozor, jak říkám, máte 133 tisíc. Tyto srovnání jsou pouze jenom příkladem a nejsou reálným porovnáním nějaké konkrétní nabídky. Já mám tu zkušenost, že já jsem zrušil právě, aniž bych tušil, že mě někdo osloví se Skyway projektem v roce 2016, tak jsem na začátku roku 2016 zrušil penzijní fond po 16 nebo 17 letech. Dostal jsem 160 tisíc. Slyšíte dobře, po 16 letech 160 tisíc. Jestliže vy vložíte 160 tisíc nebo 120 tisíc do investice Skyway, ještě si to vlastně rozložíte na 10 splátek, dostáváte a získáváte podle investičního balíčku, tak získáváte 260 tisíc podílů. Ale za 6 let, myslím si, že ten start do života pro mladé lidi je velmi, ale velmi znatelný. Takže to máme jenom takovýhle pohled do pohledu mladých lidí. Já se pak vrátím, koukám tam, že tam běhá nějaký chat, takže jestli vydržíte, jak vidíte, mám 15. slide ze 16., tak jestli ještě vydržíte, tak na nějaké té otázky tam tedy budu moci odpovědět. A jinak já tady mám třeba, řeším situaci teď s mojí maminkou, který je 83 let, má 11-tisícový důchod. Tady vidíte náklady na to, kdyby byla využita pečovatelská služba. To znamená, že i já jako pracující nebo lidé, kteří pracující, tak jim třeba bude chybět do měsíčního pečování si o rodiče, tak bude chybět 7 000 korun v měsíčním rozpočtu rodiny. A když si vemu, že jsou tady penzijní pojištění, které tam vkládáme, tady právě, jak to vidíte, na dobu 10 let, a kde se nám naspoří tato částka, tak jsou tady dva příklady, kde je 500 korun měsíčně, 1500 korun měsíčně, máte tady vlastně zhodnocení po těch 10 letech. Pokud ale bych zvolil investici zase pohybující se za 1000 dolarů, v dnešní době za 24 000 korun, opět si to můžu rozložit na 10 měsíců, ale po 10 letech, jak tady říkám a jak tady uvádím, je to stále jenom 1:1 v nominální hodnotě. Jsou to, řeknu, reálné příklady na to, co já si teď mohu Skyway společností zajistit. A je to můj reálný pohled na život. To znamená, budu se vymýkat určitému systému a budu přemýšlet jinak nad tím se zabezpečit jak moji rodinu, moje děti, moje vnoučata nebo moji starou maminku. Já bych vám poděkoval za pozornost a děkuju, že jste vydrželi až do této doby. Moc vám děkuju. Děkuju za podporu a věřím tomu, že tyto první, jak říkají, porodní bolesti budou na podruhé eliminovány a druhá, třetí, čtvrtá a pátý propojení s webinářem, tak věřím, že bude v pořádku. Jestli tady máte teda nějaké otázky, tak já se tady, ale ano, můj link jsme rozeslali, naše chyba, beru to.
Jano, děkuju. Igor, určitě, Igor pravděpodobně ano. Pavel, ještě se přihlásí kamarád přímo z kabinetu. Díky, Rudo, dobrou noc, jasně, jo. Igor nevydržel, ještě přišel na chod penzijní o fondu Rudo. Nebo jak jste přišel na chod penzijního fondu Rudo? Ano, Rudolfe, díky za webinář. Milan Karamar. Super, příště budeme chytřejší. Je to můj, jestli tam ještě jste, co je tam teda, tak je to můj reálný příklad a vlastně to, co já jsem udělal, že jsem potřeboval v jedné chvíli samozřejmě určitý obnos financí, tak jsem šel zatím tam, kde jsem si spořil peníze. No a samozřejmě jsem získal tento určitý obnos a vlastně mě potkala firma Skyway, kde jsem tento obnos téměř celý investoval. Takže lidičky, já vám děkuju, že jste vydrželi až. Až sem. To bylo myšleno, že jste přispěl na chod PF a na manažery. Aha, jo. Pěkný večer všem, budu šťastnou cestou, užijte i asi Antwerpy. Přátelé, já vám děkuju, že jste vydrželi až do této doby, tak jestli samozřejmě, já bych byl rád, kdyby jsme se rozrostli na příští webinář a já věřím tomu, že to bude lepší a lepší a tak nějak myšlenkovitě kratší a kratší, aby jsme se, řeknu, vešli opravdu do té vyučovací hodiny mezi 45 až hodinou. Takže takhle, přeju vám dobrou noc, děkuju vám, vypínám nahrávání a mějte se krásně, mějte úspěšné dny a dělejte věci s láskou a přispějte té myšlence Skyway. Dobrou noc, mějte se, naschledanou.